Dneska je poslední den v roce a já jsem se rozhodla, že vám natočím video, ve kterém vám vyberu 10 nejlepších knížek, které jsem letos přečetla. Já jsem přečetla letos dohromady 256 knížek a kdo mě zná a sleduje mě, tak určitě se tomu nebude divit a doufám, že nebudou žádné dotazy, jestli vedu vůbec nějaký život, nebo jestli jenom čtu. Kdo mě zná, tak ví, že vedu běžný život, jako všichni ostatní, jenom nesleduji televizi, nehrají počítačové hry a málo spím. Takže je to hlavně tím nedostatkem spánku. Samozřejmě tolik knížek, ono to není úplně objektivní. Z toho byly některé knížky načtené, některé byly jako audioknihy, některé jsem si nechala předčítat při práci, takže opravdu asi bez toho poslechu bych tolik takové číslo nedosáhla. No, ale musím teda říct, že pokud se mám rozhodovat mezi čtením a poslechem, tak určitě bych si vybrala radši čtení. Přijde mně to pro mě lepší, takové přirozenější, líp si ten děj užiju, než při poslechu, to se teda přiznám. Ale prostě už mám určité činnosti, u kterých prostě mě chybí něco a to ten poslech. Neposlouchám hudbu, i když někdy samozřejmě také, ale poslouchám prostě knížku. A pokud knížku poslouchám, většinu ji i doposlouchám, i když ji mám třeba v knižní formě nebo ve čtečce, tak většinou už nepřicházím na to čtení nebo někdy dočítám. A opravdu cítím z toho, že čtení je lepší než poslech. Přesto ten poslech uznávám a budu poslouchat dál. Zase je to trochu něco jiného, takové zpestření toho čtení a práce samozřejmě. Určitě se lepší pracuje, když u toho něco posloucháte. Nebo třeba v létě, když jsem se koupala v bazénu, nebo tak já si do vody ani do vany, ani do bazénu, ani nikam, kde je voda, neberu knížku, papírovou čtečku, no možná k moři trošičku jsem riskovala, že jsem byla na okraji moře a čtečku jsem měla v ruce, ale jinak opravdu na toto je lepší někde mě ten mobil daleko od vody a poslouchat. No, tak a navíc ještě, co jsem chtěla zdůraznit, tak ty knížky, to číslo není zas tak vypovídající, protože já nečtu příliš silné knihy, jako na stránky, já mám málo kdy knížku, která má přes 400 stran, ale měla jsem i knížky, prostě, které měly třeba jenom 100 stran, 200 stran, takže já si myslím, že v průměru ty knížky mohly, kdybych to rozprůměrovala, ty stránky tak zhruba z hlavy, takový odhad, je podle mě tak 300 stran na tu knížku. Ono bylo těžké z toho množství knížek i vybrat jenom 10 knížek, tak jsem vybírala podle toho, že mě ty knížky nějak překvapily nebo něčím oslovily. Protože dobrých knížek tam bylo určitě mnohem víc, ale musela jsem vybrat, nebo prostě nechtěla jsem to tu zahlcovat, takže jsem se rozhodla vybrat jenom 10 a 10 opravdu takových, které něčím mě šokovaly, překvapily, nadchly, něco bylo na nich jiného. Já nebudu úplně o každé vyprávět obsah, protože všechny byly v některém zpřečteno docela podrobně rozebrány. Budu spíš říkat své dojmy. A nejsou se skládány taky úplně podle toho nějakého pořadí, že první by byla nejlepší a poslední nejhorší. Prostě spíše jsou poskládány podle toho, jak šli po sobě v roce, tak jsem to nějak probírala podle databáze knih a je to opravdu postupně chronologicky, jak jsem je četla. Přesto první z těchto knížek je stejně podle mě nejlepší knížka tohoto roku.
a to je knížka od Neila Schustermana Smrtka. Smrtku já jsem četla mezi prvníma, asi si myslím, a protože jsem od tohoto autora už četla knihu Bez šance a byla jsem velice nadšená, tak hned jak vyšla Smrtka, tak jsem hned si ji objednala a úplně nadšeně hned jsem si ji přečetla. A pak jsem ji všem nadšeně doporučovala a na moje doporučení si ji určitě pořídilo spousta lidí, kteří nečtou takovouto literaturu. Vlastně Smrtka je trošku young adult literatura pro mladé, přesto tato knížka u nás doma bodovala jak u mé maminky, která z ní byla nadšená, tak u mé dcery. A opravdu je skvělá. Je to jakoby sci-fi, fantasy, něco takového, teď se tomu říká možná fantasy spíš, ale opravdu autor je skvělý, Bez šance byla skvělá, Smrtka naprosto skvělá. Už se těším, až vyjde druhý díl, i když si myslím, že klidně jako stačil tento díl. Mně by jako nechyběl ten další díl, tak to ona, tato knížka byla uzavřená a ten další díl není nutný, ale poněvadž tato knížka byla úplně skvělá, tak já předpokládám, že i další díl bude skvělý a prostě jakákoliv knížka od autora by mě nadchla, takže budu se těšit, až bude vydaná. Jedině, co mě na knížce mrzí, že je to paperback, že je to taková měkká vazba. Já mám ráda, když opravdu ty knížky jsou čtené, tak aby vypadaly, jako by čtené nebyly. A je pravda, že tato knížka prošla třemi čtenáři a jak je vidět, moje maminka i moje dcera si dávají při čtení pozor. I když maminka, když tu knížku viděla, tak se trochu zhrozila. Protože se bála, aby mě ji nepoškodila, no tak co by se dalo dělat samozřejmě, ale tato knížka je úžasná, skvělá a neznám nikoho ani z booktuberů, kdo by prostě napsal, že se mu nelíbila. Takže to je první knížka. Další knížka, kterou jsem přečetla a řekla bych, že mě šokovala a překvapila, je Mengeleho děvče, která je napsaná podle skutečného příběhu a myslím si, že z těchto knížek, které popisují život v koncentračních táborech, život za druhé světové války, je opravdu nejlepší z toho, co jsem já četla. Podle mě je hodně emotivní, je v ní hodně zlého, dokonce je v ní i něco dobrého. A knížka opravdu vezme za srdce, já bych opravdu řekla, že co jsem já četla z tady tohoto žánru, tak tato knížka vede, je nejlepší a ona je prostě opravdu taková skutečná, taková opravdová, není nijak autorem, nebo autorem je vlastně Viola Fischerová, která to zažila, ale samozřejmě to přepracovala Veronika Homolová. A prostě právě, že ti autoři, kteří to většinou přepracovávají, tak tomu přidávají něco beletristického. Tady je taky asi přidané něco beletristického, ale opravdu to vyznívá jako naprosto skutečný příběh a není to nijak dopracované, domalované. Je pravda, že některé knížky právě z tohoto žánru mě zklamali, takže musím říct, že Mengeleho děvče je opravdu citlivě napsaná knížka a i pro ty, které to asi moc třeba nezajímá nebo nečtou tento žánr, tak tato knížka se jim líbit bude. Mně se moc líbila. Další knížku tady mám od české autorky Kláry Janečkové, Pád do tmy. Je to asi román pro ženy, takže mužům nedoporučuji. A já Kláru Janečkou opravdu mám ráda jako autorku moc, mám od ní všechny její knížky, které ona vydala. Ona opravdu vydává dost sporadicky, nepíše to jak na běžícím pásu, na tady tuto knížku jsem čekala několik let. Už jsme s kamarádkou pořád si říkali, že jestli už nepřestala psát nebo něco, teď je hodně vidět na Facebooku a různě autorka a zřejmě píše něco dalšího.
Tato knížka se mně líbila, jako všechny knížky od autorky má spát, je to takové okořenění těch knížek, které jsem četla, protože je to česká autorka, která mě opravdu baví, píše tady vlastně z Moravy, města, které se běžně nevyskytují v českých knížkách, jako Zlín, Brno a Vizovice a prostě tady toto okolí, takže mě to jako tímto i bylo blízké a dokonce je to prostě knížka, která mě oslovila, líbila se mě, přečetla se mi jedním dechem. Další tady mám opět knížku od české autorky Dity Táborské, knížku Běsa. A já musím říct, že jsem předtím četla knížku Malinka, která mě moc neoslovila. Úplně mě opravdu nebavila, něco mě na ní vadilo. A hodně jsem se rozhodovala asi si koupit a přečíst si knížku Běsa. Jo, protože opravdu po Malince jsem nijak zvlášť nadšená nebyla. Ovšem Běsa mě velice překvapila, takže všem doporučuji, vůbec není potřeba číst Malinku předtím, i když oni se ty knížky trochu prolínají, ale vůbec mi nevadilo, kdybyste četli první Běsu a potom Malinku, právě možná naopak, že by mě ta Malinka víc bavila, kdybych četla knížku Běsa. Tato knížka je daleko zajímavější, daleko taková věrohodnější a příjemnější. Jo, hlavní hrdinové jsou tu sice taky i negativní, ale přesto jako opravdu mě toto nadchlo více emocí a více jsem rozuměla hlavním hrdinům než v knížce Malinka. Další knížku, tady mám knížku Tiché lži, autorku asi Sarah Pinbrough, ale autorka je autorkou knížky Ví o tobě, což byla úžasná knížka, ale taková trošku zvláštní, jiná a každému nesedla, ale ten, komu se líbily Ví o tobě, tak se mu nemusí líbit Tiché lži, protože ta knížka je úplně jiná. Úplně jiná, je překvapivá, šokující a naopak těm, kterým se nelíbilo Ví o tobě, se Tiché lži líbit budou. Já si myslím, že pokud do toho nečekáte podle knížky Ví o tobě něco podobného, protože nic podobného se napsat nedá, protože by to bylo opakované a nebylo by to už ono, tak se vám tato knížka bude líbit. Já rozhodně doporučuji i pro ty, co četli Ví o tobě, aby prostě zapomněli na knížku Ví o tobě a četli tuto knížku s otevřenou myslí. Je úžasně napsaná, je šokující, je překvapivá. Já jsem z ní byla opravdu nadšená. A možná je i lepší, než Ví o tobě. Rozhodně pro ty lidi, kterým se Ví o tobě nelíbilo, tak těm se tato bude líbit. Ten styl autorky je tam cítit, je to poznat, že to napsala ona, ale je to úplně o něčem jiném. Další knížku, tady mám knížku Houbařka. Je to zas od české autorky Viktorie Hanišové. Já jsem od ní četla už Anešku, ale Houbařka je asi lepší. Houbařka se dotká mého srdce, je hrozně smutná a když si člověk prostě představil hlavní hrdinku, vlastně děvčátko ještě podle mě, jo, to bylo děvčátko, i když to byla mladá žena, kterou velice poškodilo její dětství, její rodiče, bylo mě z toho moc smutno. Ta knížka je velice opravdově napsaná, velice věrohodně a opravdu pro lidi, co už mají děti a jsou citliví, tak ona je opravdu hodně za srdce beroucí a hodně emotivní a hlavně hodně smutná. No, opravdu doporučuji, mě se moc líbila. Další knížku tady mám, knížku Nechtěné, která mě taky nadchla. Já jsem na začátku roku četla knížku Dívky od svaté Magdalény. Mně se líbila, ale tato knížka je mnohem lepší.
opravdu je to také o dědictví Magdaleniných prádelen. Odehrává se to ale ve Velké Británii a je to výborně spletená současnost a minulost. A ta knížka vypovídá velice věrohodně o těch Magdaleniných prádelnách. Vlastně ona je postavená na historické skutečnosti, takže o to je to zajímavější. Opravdu o Magdaleniných prádelnách já jsem se dozvěděla až na začátku tohoto roku, té první knížky. A opravdu mě to šokovalo, že to vůbec existovalo, že to vlastně bylo tak dlouho, skoro do současnosti. A co se tam dělo, tak vlastně pod záštitou církve. Jo, je hodně, hodně bolestné, šokující a já bych řekla, opravdu už jsem to říkala, že bych knížku dokázala to, co se tam dělo, přirovnat k tomu, co se dělo opravdu třeba v koncentračních táborech. Hrozné, hrozné, ale knížka je úplně krásně napsaná, zajímavě, napínavě a bere dech, jo, opravdu je dobrá. Další knížku, osmou, tady mám knížku Někdo blízký. Knížka je o únosu dítěte, o únosu holčičky a je napsaná velice zvláštním způsobem, takovým neocenným, protože toto téma je velice často zpracovávané, ale tady je to napsané úžasně. Rodiče ztracené dívky jsou vymalováni opravdu velmi zajímavě, nesympaticky. No, ta knížka je opravdu skvěle napsaná, je prokládaná různými články, různými facebookovými diskuzemi a konec je nečekaný. Celou dobu jsem si myslela, že to bude tak nebo tak a ono bylo nakonec úplně jinak, ale knížka se mě moc líbila, přečetla jsem ji jedním dechem. Jako další knížku tady mám knížku Šelma, která se taky vymyká trochu tomu průměru. Je to thriller a řekla bych opravdu zajímavý thriller, úplně jiný, než jsem byla zvyklá. Je to takový profesor, který na všechno používá ty své chytré nápady a udělátka a prostě jeho svoje vzdělání. Je to zajímavé, tato knížka. Každému se nelíbila, já to vím, ale mě překvapila. Překvapila mě, protože je jiná, četla se velice dobře. Já jsem byla opravdu s knížkou spokojená, asi natolik, že jsem ji zařadila tady do těch 10 nejlepších. A už se těším, že bude nějaký další díl a snad taky s takovou krásnou obálkou, že určitě v knihovně udělá hezké, jako zase hezký. Tího mě bude prostě hezky vypadat, asi tak. A poslední knížku, tady mám knížku, kterou jsem četla ve čtyřce. Líbila se mě moc, byla napínavá, ale už jsem si ji prostě do papírové podoby nepořizovala. Když jsem ji měla ve čtyřce, tak vlastně ve čtyřce zůstane a můžu si ji přečíst kdykoliv. A je to knížka V dobrém i zlém. Knížka V dobrém i zlém je opravdu zvláštní thriller, který je takový šokující. Není tam žádný nějaký kladný hrdina. Je to vlastně o vztahu nějaké rodiny, hlavně k tomu dítěti, hlavně matky k dítěti. Je to šokující, možná to úplně pro slabé povahy nebude, ale myslím si, že takový život může být a ta knížka se opravdu četla jedním dechem, i když téma není úplně, že by se mělo líbit každému. No ale o tom, tady těch 10 nejlepších knížek není, je to o tom, co mě jako překvapilo a opravdu tato knížka mě překvapila a šokovala. A oni se toho příliš nebudu od ní povídat. V dobrém zlém taky proběhlo hlavně na YouTube a na různých blozích. Takže tato knížka
je opravdu překvapivá svým pohledem na věc, protože opravdu nikdo nepíše tímto stylem, takovýmto pohledem na vztah matky a dítěte. A řekla bych, že to je hodně kontroverzní a tomu se asi většina autorů vyhne, takovémuto pohledu. Proto je právě překvapivá. Ale říkám, asi kdo má malé dítě nebo miminko a čeká nebo čeká rodinu, tak tomu bych knížku moc asi nedoporučovala, nebo chce to velký nadhled, protože opravdu mě to jako matku šokovalo. Takže to bylo 10 nejlepších knížek tohoto roku. Já se obávám, že u mě už dochází baterka v tom foťáku, takže já bych se s vámi tímto chtěla rozloučit, přeji, abyste si užili krásného Silvestra. Byla bych radši, kdyby byl bez petard kvůli našemu psíkovi, ale bohužel nebude, takže dnešní noc očekávám velice krušnou. Ona to velice špatně snáší, sisínka, ona panikaří a já jdu zítra ráno do práce, takže vstávám před 5 hodinou, nebo možná ani nebudu vstávat, protože předpokládám, že jak začnou petardy o půlnoci, tak prostě skončí ve 4 hodiny ráno a ta sisínka bude z toho opravdu nešťastná a my prostě se nevyspíme, takže tak to bylo i loni, takže bude to tak i letos, mě je to úplně jasné. Takže já opravdu Silvestra sama o sobě ráda nemám, proto jsem si ho zpestřila tady tímto videem, ale vám ho přeji veselého, spokojeného, ať se nikomu pro Boha nic nestane, ani vám, ani nikomu ve vaší rodině. Já mám trochu ze Silvestra opravdu strach, ale přeji vám prostě pevné nervy, veselého Silvestra, pěkně ho oslavte, jak chcete, jak pro vás je to nejlepší. A kdo nechce, tak klidně ho oslavte s knížkou, jak to udělám asi já. A krásný nový rok vám přeji. Vkročte tou správnou nohou, se správnou knížkou, dobrou náladou, pokud možno bez kocoviny. A ať je ten rok 2019 lepší. A ať máme plno krásných knížek a hlavně ze všeho nejdůležitější, ať jsme všichni zdraví, my i naše rodiny a vaše rodiny a všichni kolem, koho máme rádi, ať jsou zdraví, protože zdraví je to nejdůležitější, když máte zdraví, máte všechno, protože zdraví si nekoupíte, nejde to. Takže přeji pevné zdraví, krásné knížky a uvidíme se příští rok u mého dalšího přečteno. Naschledanou.